Ahoj, teď mám přinést mladé ovoce, tak si to ovoce pojďte se mnou prohlídnout. Mám ho v takovýhle nádherný krabičce z palmového listu, to je úplně super. A co tady máme? Máme tady pidi mrňavoučky banány, ty budou sladoučky, jsou úžasný, krásný. Pak tady máme rambutan. Rambutan si prosím vás nepleťte s liči, protože liči vypadá takhle. Tohle je rambutan a říká se mu rambutan, protože v indonéštině rambut jsou vlasy. Ale vevnitř sice vypadá teda jako liči, to je pravda, ale není to liči. Vypadá to takhle, je to taky sladoučký a teďka je sezóna rambutanu. A pak tady mám ještě hadí ovoce proto, protože ta slupka připadá, opravdu vypadá jako had. A to hadí ovoce se jí tak, že si to takhle prstem otevřete, ježiš, to je tvrdý, tak, oloupete si ho, jinak Indonézani nebo tady Balíci používají tuhletu slupku, že si ji vyváří ve vodě a potom to pijou a je to jako velký antioxidant pro tělo. Takže oloupete si hadí ovoce a potom se z toho jedí tyhle ty česnečky. Je to trošku tvrdý, oni mají tady na Bali dva druhy hadího ovoce, jeden je sladkej, mají vždycky napsaný, že je to jako gula, jako sladkej, a druhý je takový trpkej. A je to ovoce, který je tady k dostání úplně po celý rok. Takže hadí ovoce, rambutan a pidi banány. Co byste si z toho dali? Znáte nějaký ovoce?